Příjemný, krásný, dobrý den, dámy a pánové, milí posluchači, od mikrofonu Svobodného vysílače nebo na kanále Odyssey vás zdraví Vítek, vítejte při poslechu pořadu Jak Západ raboval Rusko. Dnešní pořad jsem se rozhodl věnovat jelcinovskému Rusku v období převážně 90. let. O této etapě jsme mnozí četli, ale mnoho materiálů se podle mě nevěnuje této historické etapě dostatečně dohloubky a komplexně. Někteří z vás se mě občas ptáte, proč dělám to, co dělám a kde beru energii a hlavně chuť hrabat se v takové špíně. Každý máme asi rádi detektivky nebo thrillery. Napínavá četba nás ale také nutí přemýšlet a kombinovat. Proč ale číst nějaké slaboduché detektivky o tom, že vrah je zahradník nebo o hraběnce, která zabíjela pletací jehlicí? Nic proti Agátě Christie nebo Arthuru Conanu Doyleovi, ale všechno to jsou detektivky čistě fiktivní. Proč bychom měli ztrácet náš drahocenný čas fikcí, když můžeme zkoumat realitu? Není to snad lépe investovaná energie? Vždyť kolem nás se skrývá tolik záhad, které se nás bezprostředně týkají, aniž bychom si to třeba uvědomovali. Náš celý život je jedna velká detektivka. A to je asi ten hlavní faktor, který mě žene kupředu. Rozkrývat a odhalovat záhady kolem nás. Vždyť osobní svoboda je přece morálním imperativem. Je třeba odsoudit všeobecnou korupci a zneužívání moci a privilegií na nejhlubších úrovních společnosti. Pokud je demokracie vládou lidu, pak jsou vlivné kliky a tajné programy vlád protidemokratické. Pokud nechceme opakovat osudové chyby z nedaleké minulosti, je třeba horlivě bojovat proti tajným vládním sférám, které financují tajné kampaně proti nám. Snaží se s námi manipulovat a ovlivňovat naší mysl vybroušenými psychologickými metodami a postupy. Není tohle už dostatečný důvod, proč o tom mluvit? A pokud třeba nikdo nemá čas a chuť potom pátrat, může alespoň posouvat mé pořady dál, aby se o tom dozvídalo stále více lidí. Každý přece máme omezené nástroje a prostředky, jak proti tomu bojovat nebo jak se proti tomu vymezit. A ty můžeme maximálně využívat. Bojujme proto každý na své frontě proti neviditelnému impériu. Co je to vlastně impérium? Americká revoluce byla národním povstáním proti britskému impériu. Zrodila se jako vzdorné odmítnutí legitimity tyranie. Jaká je morální autorita impéria? Jak to můžeme zjistit? Proč je režim svobody lepší než tyranie, která dnes utlačuje velkou část planety? Pro někoho mohou být odpovědi na tyto otázky samozřejmé, ale pro příliš mnoho lidí bohužel nejsou. To samo o sobě je důkazem moci tohoto neviditelného impéria. Lidé, kteří staletí bojují proti rozkvětu republik zasvěceným obecnému blahu. A to se nejvíce ukázalo v době osvícenství, které změnilo dynamiku všech národů. Všichni byli nuceni přizpůsobit své chování a prakticky si osvojit všechny technické a vědecké vymoženosti. Jinak by je křídla pokroku nechala za sebou jako staré železo na skládce. A to je to, co se skrývá za ostrým konfliktem, který už 650 let staví klasickou republikánskou tradici Solona, Sokrata, Platona a Leonarda da Vinciho proti silám, které představují nesprávně pojmenované osvícenství, které je jen maskou pro globální tyranii. Co nám nabízí dnešní tak opěvovaná a velebená demokracie, kterou až do hrdel a statků vychvaluje establishment, vychvalují politici, vychvaluje jí zaplacený komparz herců a hlavně ji vychvalují média? Drogy, praní špinavých peněz, kolaps trhu s bydlením s přemrštěnými cenami nemovitostí, píchání jehlou třikrát za rok, pády firem kvůli energetické krizi a logické ztráty zaměstnání, inflace, znehodnocování našich peněz, duhové pochody ulicemi v latexu a zbičíky, cizí války, které nechceme, vyhrožování a vydírání, když nebudeme milovat a nenávidět ty správné státy, a hlavně krizi za krizí. Finanční krize, migrační krize, energetická krize, potravinová krize, všechno protkané rozsáhlým schématem globální korupce, která je vetkaná do samotného jádra tohoto systému. Má tohle být rozkvět našeho blaha? Budování mírového světa, šťastný život a lepší budoucnost pro nás a další generace? No rozhodně ne. Ale právě tohle
nám připravuje globální establishment, který z duše nenávidí rozkvět národních států zasvěcených veřejnému blahu. Tento globální mocenský establishment udržuje lidi zaostalé a hloupé. A hloupý člověk bez informací je snáze i ovladatelný. Mohou si z něj uhníst jakýkoliv tvar, jako z plastelíny. Vymodelovat jeho myšlení. Hloupý člověk není ten, kdo informace nemá. Hloupý člověk je ten, kdo takové informace odmítá. Nesmíme proto považovat za hloupé ty, kteří nemají informace. Nemohou za to, nezískávali je, neměli k ním přístup. Za hloupé musíme považovat ty, kteří informace programově odmítají. Tak nezbytný úvod a rozpočítávání jsme si protrpěli a pojďme se tedy pustit do práce. První dějství. Hospodářské znásilnění Ruska. Rusko hrálo ve světě po skončení studené války klíčovou roli. Ten, kdo získá ruské zdroje, má klíč ke globální nadvládě. Cílem neviditelného impéria se tak po pádu Sovětského svazu v roce 1991 stala destabilizace ruského státu. Američané vyvinuli velké úsilí, aby bývalému Sovětskému svazu pomohli přejít ke kapitalismu. Ukázalo se, že cílem této snahy bylo ve skutečnosti vyvést ze země velké množství peněz. Podle interního memoranda FBI, které sepsal zvláštní agent ministerstva financí Philip Wainwright, byl záměr s Ruskem velmi jednoduchý. Rozdrtit Rusko prostřednictvím zničení jejich nestabilního rublu. Sovětský svaz, který vlastnil největší nerostné bohatství. Pokud chcete, milí posluchači, slyšet zbytek tohoto pořadu, který samozřejmě obsahuje velmi zajímavé a podstatné informace, které by samozřejmě na YouTube byly cenzurované, protože YouTube nám smazal dosud 3 videa. A pokud chcete tedy slyšet zbytek tohoto pořadu na necenzurované a svobodné platformě, prosíme, zaregistrujte se na kanál Odyssey, jehož odkaz máte tady na YouTube v popise pořadu. Když si jdete dolů, tak tam máte popis pořadu a tam je odkaz na kanál, na kterém přímo zvolte 2 tlačítka. Tlačítko sledovat, respektive follow, může to být v angličtině, češtině nebo slovenštině, ale také zvolte tlačítko zapnout oznámení, respektive turn on notifications, je to druhé tlačítko, které vás samozřejmě upozorní na pořady, na prohlížeči, na nové pořady, které na tomto kanálu budeme postupně publikovat. Takže prosíme, neváhejte, YouTube je zcela zabitý a nebude tady už nic, postupně tam migrují všechny platformy, všechny alternativní svobodné necenzurované platformy, takže prosím, připojte se k nám, ke všem kanálům a ke všem uživatelům, kteří už před vámi utekli na Odyssey, přejděte se k nám také, budeme velmi rádi a budeme se na vás těšit na Odyssey. Hezký den.